cynical. Cynical. You. Dobré ráno. Tak dneska jsme u jezera Wolfgangsee, kde jsme byli před x lety na vánočních trzích. Je tady nádherný. A tamhle tak úplně nahoru jsme tehdy jeli, jsme tady byli před x lety. Všechny tyhle městečka, co budeme dneska navštěvovat, tak jsou navštěvovaný zejména v době adventu. Jakož tady to je proslavený, je to jedno z těch nejznámějších míst v celém Rakousku na adventní trhy. A tady ty ohromné svíčky. Tady to je ohromná svíčka. A oni jsou normálně přes Vánoce, nebo na advent, normálně rozesetý po celém jezeru. Já vám to město ukážu pořádně, jak vypadá. Tak co vy? Dobrý. Kam jdeme do dalšího městečka se podívat? Další svíčka. My jsme dorazili do ráje pro všechny fotografy. Jsme ve městečku Hallstatt. Tady jsme zaparkovali tamhle takhle vzadu u skal. Normálně tady jsou prokopaný tunely do skály. A je to jediná příjezdová cesta do celého města. Přes 125 lety tady ještě žádný cesty prý vůbec nebyly. To je nádherný. To tady všechno uzoučký, ty jo. To tady jsou normálně takhle vstupy do baráku. Tady normálně takhle bydlejí lidi. A tohle je vlastně takhle ulice. To je normálně další vchod. Normálně tady bydlejí ve skalách. Tak jak se vám tady líbí? Jo. Další ulice. Ještě další. A tady je další ulice. Tyhle uzoučky uličky všude. Nádhera. Tak po prvé životě jsem viděl ceduly, kde je no drone zone. Tohle je hlavní náměstí. A to tehdy sloužilo pro překupníky soli, nebo pro prodavače, co tady prodávali sůl. Dronem jsem nelítal, protože je strašný vítr. A jdeme na jezero na Saint Wolfgang. Takže jdeme na další místo. Tak tohle je oficiálně to nejhezčí městečko, co jsem viděl v celém Rakousku. To nádherný. Mimochodem celá tato vesnice je zapsaná na UNESCO. A vlastně nynější generace se snaží zachovat ten šarm z té historie. Fakt pokud máte sem cestu, tak sem rozhodně zajeďte. Kam jsme přijeli teď? Saint Wolfgang. Naše poslední zastávka dneska. Tohle už je naše druhá návštěva tady toho městečka. My jsme tady byli před x lety na adventních trzích. Ty uličky tady. Jsme tady úplně sami, tady není ani noha nikde.
Tak, my jsme se přišli tady podívat k místnímu kostelu. Začalo nám pršet. A jdeme zpátky do Salzburgu, tak zatím čau.